práce kritika je v mnoha směrech snadná. Sami riskujeme málo, avšak přesto pohlížíme spatra na ty, kteří nám předkládají k posouzení svou práci a s ní i své životy. Náš úspěch přitom bují na negativní kritice, která se dobře píše a dobře čte. Avšak hořkou pravdou zůstává, že i ten nejobyčejnější kus žvance v sobě často skrývá více smyslu, než kritika, jež jej odsuzuje. Avšak přijdou i chvíle, kdy kritik opravdu riskuje, a to tehdy objeví-li něco nového a rozhodne se to obhájit. Svět často zhlíží na nové talenty a na nové výtvory nepřívětivě. Vše nové potřebuje přátele. Včera večer jsem zažil něco nového. Výtečný pokrm z velmi nečekaného zdroje. Tvrdit, že jak jídlo, tak kuchař zbortili mé představy o kulinářském umění, by bylo hrubě nedostatečné. Prodělal jsem niterný otřes. V minulosti jsem se nijak netajil svým pohrdáním vůči slavnému výroku šéfkuchaře Gustova: vařit může každý. Ale teprve až nyní si plně uvědomuji jeho pravou podstatu. Ne každý se může stát velkým umělcem, avšak velký umělec může vzejít odkudkoliv. Popravdě si nedokážu představit nuznější poměry než ty, z jakých pochází génius, jež nyní vaří v restaurantu Gusto a který je, dle mého názoru, nepopiratelně nejlepším kuchařem Francie. Brzy se ke Gustovi vrátím. Mám chuť na přídavek.